Milan Studnička je člověk, který už tady přednáší nějakou dobu. Milane, vítejte u nás na jevišti na festivalu Evolution. Dobrý den. Máme portál, mají portál dovychovat.cz. No a my jsme rozjeli ještě víc ty naše online kurzy a nám to jede se vší parádou. Dokonce mi říkal, teďka spustili kurz Restart může. Předpokládám, že to je o tom, jak být správný táta? Restart může je program, který ukazuje mužům, co to vlastně je ta jeho role. Já jenom odbočím, já jsem byl vedle si dát nějakou to vege stravu a to je pro tohle toho muže byl ten kurz a byla tam paní, která šla vyřídit za svého manžela, jestli to je skutečně vegetariánský. On tam stál jak tuntík, paní se zeptala, jestli to je vege, oni řekli, že je to vege, no tak si běž prosím tě vybrat, jo. A byl to manžel a velký chlap, takže pro tyhle ty chlapy je ten kurz, aby se začali chovat jako chlapy v tom vztahu, jo, a ne jako tuntíci, které ta jejich partnerka pořád někam směřuje. Děkuju, krásná anotace. Kdybyste potom chtěli, tam má Milan připravené své knížky, takže potom u nich bude nějakou dobu stát, takže s ním můžete hodit pár slov, můžete koupit si jeho knížku, nechat si třeba podepsat. Tušku už mám připravenou. Jo, tušku jsem si půjčil. No. Tušku už mám připravenou a teď už nechávám prostor. Milane, užijte si to a vy s ním byli návštěvníci. Super, děkuju. Přátelé, já pracuji, já už dávno nesportuju, abych se rozsypal. No. Teď jsem hrál golf a skoro nevidím na jedno oko. Já pracuji jako psycholog a zaměřuju se na vztahy v rodinách a zejména na právě vztahy s dětma. Nejčastěji pracuji s dětma mezi 3. a 6. rokem a pak pracuji s dětma mezi tím 11. až 17. rokem, to už jsou téměř dospělí lidé. A u těch malých dětí si všímám, že ty maminky ještě nějak jako cítí, že to je asi jejich selhání, když to dítě vůbec nefunguje, to je šílený. Takže tam ještě chápou, že se na tom nějak podepisuje ta atmosféra, to naladění maminky. Ale u těch puberťáků už velmi často mi klienti dávají vinu těm dětem. Protože on je ten špatný, on je ten hrozný, s ní se nedá mluvit a s ním se nedá mluvit. A vůbec si neuvědomují, že ta puberta je jenom ta státní zkouška z toho, co jsme všechno podělali předtím. A já právě vedu své klienty k tomu, aby se zpátky naučili vnímat, co to dítě potřebuje a opravdu z toho puberťáka, se kterým se nedá vycházet, znova udělat toho pohodového parťáka, s kterým se vychází krásně. A zatímco u malých dětí ta změna přijde za 2-3 měsíce, když jsou fakt malinký, tak u puberťáku to někde trvá i rok, 2 až 3. Protože bohužel jsme se na tom hodně podepsali a pak se to projevuje na tom, že to dítě fakt nespolupracuje a dělá a priori opak. Tak, jinak ta kniha, já ji tam mám, pár jich tady mám, asi 30 možná, napsali jsme s kolegou knihu Každá bolest má svou příčinu. Půlka té knihy je o těle, proč nás něco bolí a jak to souvisí s naším životním příběhem. A ta druhá půlka je právě o našem životním příběhu, jak ovlivňuje naše naladění, náš stres a tak dále. A je tam velká část právě o tom, jak přistupovat k dětem a taky o tom, co všechno podělali naše rodiče a proč dneska třeba jsme ve stresu nebo se něčeho bojíme. Tak si potom můžete prohlídnout nebo i v průběhu. Dobrý. A to naše téma, proč je puberta tak náročná? Protože, nebo ona vlastně není vůbec náročná, když to předtím děláme dobře, ale je náročná z toho důvodu, že do té puberty dítěte může ten rodič v podstatě selhat na jakýkoliv čáře. Můžeme dělat spousta chyb a to dítě pořád ještě nějak funguje. Ono poslouchá, protože se dostatečně dost bojí, neumí se vymezit, takže i když dělá, má nějaké problematické chování, pořád si myslíme, že my jsme ti rodiče, kteří máme nad tím dítětem nějakou moc. Ale v momentě, kdy přijde puberta, tak se ta moc rozplyne jako pára nad hrncem a my nemáme absolutně žádnou páku to dítě ovlivňovat. Můžeme, když jsme dostatečně velcí a silní, ho ještě chvilku zastrašovat, nebo mu nedávat prachy, nebo si ho kupovat tím, že mu něco koupíme, když on bude fungovat, ale to je velmi krátkozraký. Prostě jakmile to dítě vklouzne do puberty, což může být mezi 12. a 14. rokem, někdy i dřív, tak musíme změnit přístup, jinak to dítě fakt zkratíme. Puberta je extrémně krátké období na to, jak je extrémně důležité pro život. Protože v pubertě se láme chleba, tam se rozhoduje o tom, jestli to dítě bude studovat, jestli bude sportovat, jestli se bude něčemu intenzivně věnovat, anebo naopak, jestli to zabalí a skončí u počítače, u Instagramu, u YouTube, anebo u čehokoliv podobného, nebo nějakého chlastu nebo drog. Jo, to puberta je velmi krátký období a strašně důležitý pro život. A proto je tak důležité, když mám ty děti ještě před pubertou, fakt změnit přístup k těm dětem, protože pak už to daleko náročnější. Ale
ale jde to i v té pubertě. Tak, já jenom zmíním nejčastější, pokud máte někdo ještě, máte někdo menší děti, než ještě, co nejsou pubertáci? Jo, super, tak teď vám dělám výčet takových nejčastějších chyb, který potom, bohužel, v ty pubertě nám dají sečíst. Jo. Tak první věc jsou zákazy. Já když jsem ještě kdysi dávno studoval psychologii, tak jsem četl krásnou knihu pana Říče Na cesty životem a on tam psal úžasnou myšlenku, s kterou jsem se snažil vlastně celý život i jako mého rodičovství řídit. Zakázat nebo přikázat bychom měli pouze tehdy, když hrozí bezprostřední ohrožení života. Když prostě jeden ze synů má sekiru napřeženou a chce praštit sekirou druhého bráchu, jo, tak musím zařvat, musím prostě přikázat, musím se ohradit. Nemůžu s ním vést dialog. Nemůžu mu říct, prosím tě, dej si pozor, aby ho nesekl do hlavy, radši tref rameno. Nemůžu. Ale pokud se jedná o čištění zubů, úklidy, učení a tak dál, pokud vytvářím jakýkoliv jako druh penalizace, vždycky akorát vytvářím protitlak a vztek a dítě ztrácí důvěru. A je to vlastně jenom moje neschopnost komunikovat, je to moje netrpělivost. Nemám čas, nejsem se netrpělivý, neumím komunikovat, tak něco zakážu. Jestli to neuděláš, tak nedostaneš tohle. A tím si přesně zadělávám, že v pubertě pik a už mu je to jedno. Můžete po něm řvát, můžete prosit a to dítě se sekne a neudělá vůbec nic. Před měsíci jsem řešil případ, kdy chlapec 12 let dal pěstí svým mamince. No a když jsme rozebírali ty situace, co se tam stalo, tak já jsem řekl té mamince, já se mu nedivím. Přestože samozřejmě, jo, jako nemělo by se na to, ale ta maminka byla tak invazivní, tak agresivní, jo, pořád nějaké požadavky, uklid si, dělej, uč se, že se jednoho dne prostě namíchnul, nám dala po hlavě, jako on ji vypálil zpátky. Jo. A pak mi pane studničku, já mám nezvladatelného syna, agresivního, potřebuji nějaký prášky. Já říkám, já jsem psycholog, já jsem psychiatr, ale můžu se s ním promluvit. Tam jsme udělali jednu věc, řekl jsem tatínkovi, aby s ním měl na měsíc do lesa. A tatínek mě poslech. Oni strávili měsíc v lese, pronajali si nějakou chatu bez vody, ne, bez elektriky a začali znova budovat vztah. Ten klok byl týden absolutně vytočený, bez wifi, že jo, bez mobilu, bez ničeho. A po týdnu už se začal zapojovat, začal se štípat dříví, začal nosit vodu. A třetí týden říkal, tati, mi se odsaď nechce, mě se tady líbí. No, takže ono to dá řešit. Takže zákazy jsou první chybou, které dáváme, no a příkazy, to je to stejný. Přikazovat můžeme pejskovi. A i tak to není úplně ono, i tak je to, se to dá dělat jinou formou. Ale přikazovat člověku znamená ztrácet důvěru. Protože to dítě, když fungujeme dobře, tak ono nás chce kopírovat. To dítě chce být jako my, chce nás kopírovat. A pokud my nestojíme za to kopírování, musíme přikazovat. Takže vždycky, když začínám přikazovat, je to známka mý slabosti a mé neschopnosti vést své dítě. Jo, já musím být vzor, ale ne, že mu budu nařizovat a přikazovat. Jo, tím ztrácím důvěru toho dítěte. Tak, další věc je samozřejmě křik. Pracoval jsem s jednou holčičkou, 13 letou, takže už to byla velká slečna, a říkala mi, mě nejvíc vytáčí, že po mně máma řve, abych po ní neřvala. Takže si to jenom představte. Takže křik na dítě vždycky těm dětem bere důvěru v dospělý. A teď si představte jenom situaci, že to děťátko se narodí, má jenom maminku, pak se tam nějak připrdolí tatínek, ale v podstatě maminka je ta nejdůležitější. A to dítě potřebuje cítit aspoň jednoho člověka na světě, koho se může svěřit, vyplakat, prostě mít tam to bezpečí, to zázemí. Ale pokud maminka jeden den objímá a druhý den řve jak pohán, tak to dítě automaticky ztrácí důvěru. A zkusím vám dát příměr. Představte si, že ke mně jdete na terapii, aby jsme probrali vaše životní trápení. Řeknete mi nějakou svou bolest, která vás trápí, nebo nějaké vaše životní selhání, a já bych vás seřval. No ty krávo, by tomu, jak se to chováš. Řekněte mi, kdo z vás by ke mně přišel po druhý. A to dítě s váma musí trávit ještě dalších 20 let. Jo. Takže, a to je právě ten for, pokud to děťátko cítí přijetí a zároveň ten křik, takovou tu agresi na sebe, tak rychle ztrácí důvěru. Ono nás má rádo, to dítě, protože vidí, jak se staráme, ale nedůvěřuje. A jsou to dvě věci, které nemůžeme spojovat dohromady. Tak tresty, o tom už jsem tady mluvil. Jo, pokud trestáme naše dítě, děláme maximum pro to, aby v pubertě řeklo a dost. No, tady už na mě nemá žádnou moc. A nevím, kdo to znáte, když máte syna 14, 15, 16, řeknete mu, vypni už ten počítač, jo, jasný. A hraje dál. Uklid si, jo, dobře, uklidím. A nic, hraje dál. Jídlo máš na stole, jo, já už jdu, a hodina, nikde, jo, vůbec. Znáte to někdo? Jako tady, jo, znáte, že jo, to je jasný.
Takže tresty jsou výborná věc, jak přijít o dítě. Tak, nevnímání potřeb, to je další věc. Já když pracuji s puberťákama, a to jsou skvělí, já s nima strašně rád pracuji, protože se neuvěřitelně otvírá. Oni mi řeknou tolik věcí, rodičům ne, ale mě jo. A co je trápí, že rodiče vůbec nevnímají, co oni jim říkají. To dítě má totiž naprosto jako legitimní názory, má jako pohled na svět, vnímá něco opravdově a rodiče mentorují, neslyší, vysvětlují, argumentují, místo aby se fakt zajímali o to, co to dítě říká. No, třeba když vám řekne puberťák, ta škola mi nedává smysl. Proč se to mám učit, když si to najdu během dvou vteřin na Wikipedii? A když no to musíš, to potřebuješ, okamžitě ztrácíte důvěru. Víš k tomu říct, já ti úplně rozumím. Potřebuješ trošku česky, abys napsal textovku, stejně to Word opraví, že jo? Něco si spočítat do 20, bohatě stačí, v mobilu si to hned spočítáš. Jo, chápu tě, že tě to nebaví. Ale víš, co je tam bonus na té škole? Že když to překonáš, tak se učíš do života překonávat překážky. A dáte mu úplně jinou motivaci. Já jsem borec, já jsem to dneska vydržel. Jo, to si fakt borec, že jsi to vydržel, to ti obdivuju. Takže úplně změnit ten náhled na to dítě a vnímat, že ty děti mají velmi zajímavý postřeh, já s nima strašně rád pracuju, protože trtivá většina věcí, které se musí učit, jsou úplně k ničemu. Tak, přenášíme napětí na dítě. Tohle to je věc, zejména v rodinách, kde je napětí. Nefunkční vztahy, maminka ve stresu, jo, od malinka maminka je vestresovaná, nervózní, táta prostě pořád v práci, pak ještě chodí na svý sportíky, takže jsou tam domácí konflikty, hádky a tak dále. A to všechno se potom přenáší na dítě. A pokud dítě vyrůstá v tomhletom prostředí, zákonitě přestává důvěřovat svým rodičům. Zákonitě. Vy mu potom můžete říkat skvělý rady, jak by se v životě mělo to dítě chovat, co by mělo dělat, a je to jak do zdi, se to odrazí. Vůbec vás neslyší, protože jste ztratili důvěru ty předchozí roky. Tak, více vysvětlujeme, méně se zajímáme. Je to takový častý nešvar, jste nám tady rozmohl, takový častý nešvar, že máme jako takový pocit, že máme ten patent na rozum jako rodiče, ale furt těm dětem něco žvaníme a přitom oni sami vidí naše životní selhání, vidí všem, v čem se nám nedaří, ale my se snažíme pořád jim říkat, jak je to dobrý. Říkáme mým učce a pak se podívají na naše vysvědčení, někde vyhrabou z nějakých šuplet a pak se zděsí, jak jste se učili třeba vy sami. Jo. Já jsem měl teda i u maturity jedničky sami, takže syn má v tomhle smůlu. Že? Tak a další věc, čím ztrácíme důvěru, že nemáme čas. Jenom si zkuste spočítat, kolik času trávíte prací, kolik času trávíte nějakou domácí prací a kolik času efektivního trávíte s dětma. Efektivního ve stylu, že fakt jste s tím dítětem, že si spolu hrajete, povídáte, smějete se, sportujete, ale jste opravdu jeden na jedno. Jak málo toho času je. A je to tak, čím méně času trávíme se svým dítětem, tím ono se, ten všechen čas, co já s ním nejsem, se napojí na někoho jiného. A pokud s ním tráví čas nějací kluci v Americe, v Rakousku, kdekoliv přes online prostor, tak se nemůžete divit, že daleko radši bude sedět u počítače a hrát nějaký hry s klukama, co se tam pobírají přes nějakou vysílačku nebo přes ty sluchátka, než s váma. A když vy se jednou za čas uráčíte se mu teda věnovat, tak jemu se fakt nechce. Jenom si vám tedy byste si spočítali, kolikrát jste odmítli malý děťátko. Maminko, pojď si hrát, maminko, pojď si hrát, maminko, podívej se, co jsem postavil, maminko, podívej se, co tady mám. Co to zlatíčko, nemám čas, teď vařím, teď uklízím, teď peru, teď mám maily, teď se povídám s tatínkem. A to dítě takhle od malinka chodí, přijde puberta a přestává chodit. Takže jsme to my, kdo zabránili tomu, že to dítě s námi nechce trávit čas. Ne on, to dítě vůbec. Kdyby si dítě mohlo vybrat, vždycky bude tisíckrát radši s rodičem, než s nějakým vrstevníkem, ale my tím, že jsme ho dali do malinka do školky a do školy, no tak logicky ten vrstevník mu je blíž než rodič. Tak, a my jsme vzorem, ono to možná teď vypadá docela drsně, ale já když jsem měl krásnou besedu pro třídu deváťáků, to znamená nějakých 15 let, 14-15, tak jeden z největších věcí, co oni zmiňovali, že je štve na dospělých, je, že pro ně nejsou vzorem. A teď si jenom zkuste představit, co všechno to naše dítě na nás vidí, co nedodržuje, co neděláme, v čem selháváme. Jestli tam vidí vylitýho tátu, který jednou týdně přijde úplně na sračky a táta mu říká, hele, uč se a mazej a nebo uvidíš, no tak co si od toho tačky asi vezme. Pokud vidí maminku, která přijde z práce, ječí tam, řve tam po všem, takže tady je ten bordel, nikdo mi s ničem nepomůže, nemůžeme se divit, že to dítě je v naprostém odporu vůči mamince. A je to velký paradox, i kdyby to dítě udělalo nepořádek v celém bytě a vy jste tu situaci vyhrotili, tak to dítě vnímá vás jako viníka.
Protože ono si říká, ale proč po mně řve, vždyť se to dalo říct v klidu. No tak jsem tady nechal pár tašek, nějaký boty, že tady jsem nechal chleba, no a co, to po mně musí řvát. Jo. Takže je to to naše nezvládání těch situací, protože když to člověk naopak naučí, dostane se náhled a pohoda, tak zjistíte, že máte puberťáka, který je bezvadný, funguje, pomáhá, a přesto je to ten puberťák v pravým slova smyslu, když se dělá ze všeho srandu a je to fakt zábava. Tak ono to fakt jde jinak, já jsem tady vzal jenom pár fotek, já jsem se ptal včera syna, jestli mu to nevadí, on říkal ne, v pohodě. Já mám 14-letýho syna a tohle bylo každý den. No, já jsem opravdu si uspůsobil práci tak, aby jsme opravdu trávili spolu čas, aby jsme mohli blbnout, řádit, povídat, ukazovat, kreslit a takhle to bylo pořád. To my nebyli ani 2 roky a už jsme dělali pár důvěry. Jo, pořád, celo život, teď už ho neunesu, ale on to vyžadoval, vždycky se postavil na zábradlí a šli to tam dozadu. Jo. Rvačka, pokud máte syny, tak je to základní koncept, jak udržovat důvěru mezi otcem a synem. Permanentně servát, pořád, non-stop. A nechávat samozřejmě toho chlapce vyhrávat, jo, než ho tam připadu a směju se mu, že je slaboch, jo, to ne. My jsme používali boxerky, když už to bylo hodně, tak jsme museli zrušit boxerky, to už se nedalo vydržet, už to byly velké bomby. Jo. Zase tady vidíte pár důvěry, tady už mu bylo daleko víc. A prostě mít ten aktivní čas, mnozí rodiče dávají děti na kroužky, přitom by spousta věcí zvládli sami. Proč dát dítě do sokola, když s ním ty kotouly můžu dělat sám, proč ho dávat někam na něco, když to s ním všechno můžu dělat sám, proč dát instruktory, co s ním můžu dělat sám. Ale to bych musel mít trpělivost, laskavost. Nechtěl bych, nesměl bych po něm řvát, že jo, potom svým dítěti a tak dále. Takže to jsou věci, které, když děláte a blbnete s vaším dítětem a neberete ho jako malý dítě, ale opravdu se mu věnujete a tráví a jste rád, že s ním ten čas můžete trávit a to dítě to z vás vnímá, tak se najednou stane, že máte puberťáka, který vyhledává čas s vámi, který je nadšený z toho, že s váma může jít. A to je to, co bych přál fakt naprosto každému rodiči, který tady sedí. Užít si ten čas s puberťákem a užívat si tu jeho neuvěřitelnou, nespoutanou energii. Takže, teď co s tím? Jo. Jak tu důvěru obnovit, protože to lze, jde to. I kdybyste to dneska měli fakt pohnutý a blbý a bolavý a tak dál, jde to změnit. Jenom je po nás jako po rodičích potřeba, abychom měli svatou trpělivost. Obrovsky svatou trpělivost. A problém tady je, že pokud my změníme chování, a najednou jsme těm dětem fakt laskavější a zvídavější a tak dál. A pak to jednou prdne a za 3 měsíce ho strašně seřvu. Tak všechno to, co jsem budoval ty 3 měsíce, se znova sesype jako domeček z karet. Je to velmi podobné, možná jste to někdy zažili, že vám byl partner nevěrný. Jo. Byl ale jinak úžasný, tak jste s ním zůstali, fungovali jste dál. Po nějakém čase se obnovila důvěra a prd a znova. Tak bych chtěl vědět, kdo by to chtěl znova absolvovat. Jo, znova tady to obnovení důvěry, znova ten proces. Prostě když se něco stane po druhé nebo po třetí a to dítě už znova startuje důvěru, tak většinou ho zklamem natolik, že už se to prostě obnovit moc nedá. Takže jak obnovit důvěru? Tak, pokud máte puberťáka doma, a nebo vůbec dítě máte doma, zkuste si říct, že prostě nebudete zakazovat a přikazovat. Prostě nebudu. Budete komunikovat. Komunikace je společná cesta, že jo, komunikace, že jo, pozemní komunikace, prostě cestujeme společně. A pokud chci, aby doma byla komunikace, musím se to naučit, což znamená pojmenovat to, co potřebuji, nedávat povely, neříkat udělej, nedělej, běž tam, musíš, odnes to, přines to, obleď se, uklid to. Kolik si myslíte, že dítě dostane za den povelu? Tak jako odhad. 20, tam je 120, jo, 40, jo. Ono, kdyby to byla, ať se to dobře počítá, stovka, ale je to třeba i 50, jo, věřím, že někteří z vás jsou mírnější, že těch povelů není tolik, ale kdyby to byla stovka, za rok je to 36 000 povelů. Těch drobných, odnes to, přines to, polož to, vem si košily, přelbíkni si to tričko, takových třeba 30 000 povelů za rok. V pubertě má to dítě za sebou klidně 300 000 povelů. A my se divíme, proč ten kluk ten počítač nevypne. On vůbec nevnímá, je to úplně jedno. Řeknete, uklid si ten pokojíček, on řekne jo, a je mu to úplně jedno. Řeknete, vypni ten počítač, on řekne jo, a je mu to úplně jedno. A pak tenhle ten kluk si najde partnerku, jsou spolu šťastní až do smrti, a ona mu řekne, prosím tě, navrtáš mi tu poličku, jo, a je mu to úplně jedno. Protože, a jenom dámy řekněte, jaký máte doma čekací doby na drobné domácí úkony od vašich partnerů.
takové to jenom něco navrtat, přivrtat, takový to, co jako by mužská práce. No, tak kolik, jaký doby, říkejte. Ty, co tady nemáte partnera samozřejmě. Ty, co tady mají partnera, buďme diskrétní. No. Ale několik let tady jsem slyšel. Jo. Můžou to být týdny i měsíce, ale za to nemůžete ani vy, ani váš partner. Za to může maminka, která mu tam sázela povel za povele, anebo maminka, která ho mu prostě ten zadek utírala až do 20 let. Jo, to je druhá věc. Jo. Permanentně sloužit těm dětem, chystat tašky na trénink a nezapomněl si prosím tě pitíčko do školy, máš svačinu. Jo. A tímhle tím vším ty maminky zbavují ty děti zodpovědnosti, děti si ji nevytvoří a potom v dospělosti vlastně ten život je s nima peklo, protože si nevytvořili zdravou zodpovědnost sami za sebe, jenom tím, že maminky se snaží pořád přebírat zodpovědnost. Takže konec zákazu a příkazu, velmi důležitá věc. Další věc, abychom mohli obnovit důvěru, musíme být vzorem. Ale ve všem. Vzorem ve stravování, vzorem v životosprávě, vzorem v tom, jestli kouřím, piju, jestli poctivě pracuju, vzorem třeba i ve vlastním cvičení. Já když si nemyslím jakoukoliv ptákovinu, teďkom třeba dělám denně 45 kliků, 45 dřepů, 45 sedulehů, protože jsem v létě zjistil, že jsem tlustý jako prase, takže musím s tím něco udělat. Ten covid se na mě prostě podepsal. Ale když to řeknu nahlas, tak to musím dodržovat. A měli byste vidět si, kdybych to náhodou nedodržel, a co cvičení dneska? On jako úplně jako, je mu to úplně srazilo tu víru ve mně, takže já, když jsem unavený, jak přijdu večer domů a už to tam buším, aby on viděl, že táta poctivě trénuje. A když potom jdete se podívat na jeho trénink, je nejpoctivější na hřišti. Musíte dřet od první minuty do poslední, protože vidí, že táta to dělá poctivě taky. Takže v čem můžete, v tom buďte vzorem pro to dítě. A přesně to, co potom dítěti chcete, dělejte taky. To dítě potom vidí ten vzor a automaticky mu to není protivné. Ale pokud mu řekneme, mazej spát a my koukáme do 3 do rána televizi, nemůžeme se divit, že nejsme vzorem pro to dítě. Prostě když chci, aby šel spát, tak si dolehnu taky, když mu říkám, že to je zdravý spát, tak přece musím spát taky, že jo. A když naopak je mi to jedno, no tak si buď zhodu třeba do 3 do rána, to je tvůj boj, ne můj. Takže buď být vzorem je velmi důležitý koncept, aby vám to dítě věřilo a znova jste nastartovali vztah. Tak, víte, jaké jsou? Já se ptám puberťáků, že rodiče mi vždycky řeknou, s něma se nedá mluvit, oni nám nic neřeknou. A já se ptám těch puberťáků, hele, jak se vás ptají, nebo proč s něma nemluvíte, že oni kladou tak stupidní otázky. Víte, jaké jsou top 3 nejstupidnější otázky, co vyhodnocují puberťáci, jsou fakt stupidní? Jak bylo ve škole, jo? Ale ta je druhá, jo? Topka je, co bylo na oběd. Jo, a kdybyste viděli to rozčílení těch dětí, úplně, tyhle, proč jí zajímá jídlo, mě to tady nezajímá, ona se vytáhne na jídlo a na to, jak bylo ve škole, to nesnáším ve škole, proč se mě na to ptá. Takže ptát se dítěte na něco, co nesnáší a co ho otravuje a co je pro něho naprosto nezajímavé a nedůležité, je cesta, jak ztratit kontakt a důvěru. Je to asi stejné, jako byste měli fakt špatný vztah s vaší tchýní a někdo by se pořád ptal, tak co tchýně, jak se má? No nevím, tyhle, mi to úplně jedno. Tak asi stejný to je, takže opravdu pokud máte dítě a chcete s ním vést dialog, musíte se zajímat o to, co zajímá to dítě, ne o to, co zajímá vás. A teda nevím, proč vás zajímá, co měl na oběd, jo, to je jako upřímně, je to asi jeho věc. Tak, a to je ono, zajímejte se o to, co zajímá to dítě. To znamená, pokud máte dcerku ve věku, kdy se potřebuje vyfotit 100x za den na Instagram, tak ji řekněte, ať vás naučí dělat s Instagramem. Ať vám ukáže ty fotky nebo nějaký oblíbený youtuberky a sdílejte to společně. A jestli má ráda seriály, tak s ní čekujte ty seriály a povídejte se o těch postavách z toho seriálu. Prostě žijte s tou dcerkou její život, zajímejte se o to, co zajímá jí. Vidím ty nádechy a výdechy. A najednou zjistíte, že uteče rok a ona se vám začne svěřovat, co prožívá ve škole. Začne se vám svěřovat, co jí trápí s kamarádkama. Začne se vám svěřovat, co prožívá v tom reálném životě, protože vnímá, že se zajímáte o to, co zajímá jí. Ale nemůžete přeskočit tuhle fázi. Pokud byste dneska z čistého prostě jako blesk přišli domů, tak miláčku, co prožíváš ve škole? Mami si normální. Protože vůbec není naladěná na to, nebo naladěný, kluci to mají ještě horší, co zasekaný ještě víc. Je velmi náročný pro kluky se svěřit, protože ty tisíce povelů, které jsou předtím a ponižování a ty silům a zlobíš a tyhle ty věci, co ten kluk slyšel, tak je prostě v bytostném odporu se svěřit svým rodičům. Jo. Ale mě to řeknou, což je úžasné. Takže zajímejte se o to, co zajímá dítě. Pokud máte syna, je to mnohem snazší, protože v 95% bude sedět u počítače v tomhle věku.
nebo u PlayStationu, nebo u mobilu, no, nějaký hry. Takže bohatě stačí nainstalovat si ty hry do vašich počítačů, nainstalovat si ty hry do vašich mobilů, hrát s ním ten Minecraft, ty Bravo Starsy a to, co všechno hrajou ti kluci. A sdílet tu radost, že má novou postavičku, že je na novém levelu, jo, že zastřelil někoho přesně a má za to 100 bodů navíc za headshot. Jo. Tohle to s ním sdílejte s tím klukem. Hrajte to s ním, no minimálně mu fanděte, ale fakt upřímně, že vás to těší, jaký on je expert. Jak zvládne v tom Titanfallu prostě zabít 4 velký roboty a ještě u toho přežije. Když za tohle to začnete oceňovat vašeho syna a vydržíte to tak rok, až rok a půl, maximálně 2, ale díl ne, tak najednou zjistíte, že ten váš kluk se vám znova svěřuje. A říká vám, co prožívá, co ho trápí, s čím si neví rady, najednou se vás začne ptát, jakou školu by měl asi vybrat, najednou se vás začne ptát, jestli si myslíte, že ta holka je dobrá nebo špatná, nebo jaká je vlastně. A najednou znova jste navázali ten vztah, ale musíte začít tím, co baví jeho. Já jsem takhle už spousta rodin jim pomohl dostat kluky zpátky ke sportu, zpátky do přírody, zpátky na brusle. A vždycky to začalo tím, že si rodiče nainstalovali hry, které hrály jejich děti. A to se ještě může stát, že vás mě 2-3 měsíce bude odmítat. Jo, když si jedna moje klientka vlastně si nainstalovala ten World of Tanks, že kluk hrál ty tanky, tak si to nainstalovala. No mám, já to s toho nebudu hrát, to si tě zjistím někam. Jo. Ano, prosím tě, jak si vyměnil ty pásy a jaký tam mám koupit ty nový střelivo. A tím, že byla vytrvalá, trpělivá, tak ji vzal na milost, nejdřív to začal vysvětlovat, pak ji vzal do té své party, jo, a najednou s mamkou prostě řádili, střílili, vždycky těšil, měl nastartovaný počítač, mamka přišla z práce, sedeli, šli hrát. No ale co se stalo? Zašli spolu jezdit zase na bruslí, zašli spolu jezdit na kola, pak jeli na dovču bez wifiny a už to začalo. A zase se znova se zapojil do normálního života, začal se zpátky hrát floorball a hrát na kytaru. Takže opravdu mnohdy stačí jenom začít se zajímat o to, co zajímá to dítě. Prostě chvilku potlačit svoje představy o světě a o životě, vnímat, jak to vnímá to dítě. A tím ho získáte zpátky do svého světa. Tahle ta fáze se ale nedá překročit. Já vám to zkusím ještě připodobnit jinak. Představte si jednoho člověka, s kterým je vám nejhezčí. Komu fakt důvěřujete, koho si odfrknete, koho fakt máte rádi, on má rád vás. No, představte si toho člověka nějakého. A teď si představte ten největší koníček, který máte. Jo, zkuste si to představit pro někoho tanec, pro někoho hudba, pro někoho sport, pro někoho, nevím, seriály nebo víno. A ten váš nejbližší člověk by vám každý den říkal, prosím tě, vykašli se na ten spot, radši píst bramburky a koukej na seriál. A kdybyste takhle třeba měsíc až dva s tímhletím nejmilejším člověkem slyšeli tyhle výroky na svou adresu, věřím, že byste s ním přestali komunikovat. A tohle slyší dítě posledních pár let. Rodiče mu dávají najevo, že jsou nespokojeni s tím, co jeho zajímá, a tudíž se to dítě uzavírá a přestává komunikovat o běžných životních věcech. Takže je to potom hrozně smutný, když se mi to dítě svěřuje, mě tam pláče, co všechno ho trápí, a říkala si to mamince, na žižmona, to bych to v životě neřekla. No, a to je potom hrozně smutný. Já můžu jít to, že ne, neříkejte jí, to už k vám nikdy nepřijde. Jo. Takže je to prostě, s tímhletím já se potýkám, říkám těm maminkám, hele, musíte si začít věnovat v tom, co jí baví, a třeba to za rok řekne, co jí trápí, ale teď komu vám s tím nepomůžu. Takže zájem o dítě je velmi důležitý. Tak. Další věc, která děti extrémně irituje, je, když řešíme jejich nepořádek v jejich pokojíčku. Máte to někdo, že vám vadí jejich nepořádek v jejich pokojíčku? Tak to pusťte. Pusťte to. Je to jejich pokojíček. A věřím, že tenhle argument vám říkají. Je to můj pokojíček, tak mi sem nechoď. Jo? Slyšeli jste to někdy? Jo. Takže vemte si, my sami si nabíháme k tomu, aby nám to dítě nedůvěřovalo. Ono má nějaký svůj prostor, nějaký svůj řád a my ho spucujeme, ať si uklidí. A znova svým klientkám, protože většinou to chlapi tak často neřeší, a pokud jo, tak to je peklo, pokud ten chlap řeší tady tyhle věci. To bývá těch chlap potom velmi otravní, když furt řeší pořádek. No. Ale říkám svým klientkám, pokud řešíte nepořádek v pokojíčku vašich synů nebo dcer, je to stejný, jako by vám po bytě non-stop courala tchýně a pořád by vás buzerovala za to, že tam máte nepořádek. Jak byste rádi sdíleli společné prostory s tchýní, kdybyste non-stop slyšeli o klici, co tady tohle nádobí, proč to dáváš do toho litičky, tady se to dává líp, jo? Jak by se vám to líbilo, kdybyste měli takhle, jo, tak takhle asi nějak to ty děti vnímá. Je jim to bytostně protivný, když jim rodiče permanentně říkají o klici, a co je na tom to nejzábavnější, mnohé z nich to dělají na schvál. Už nejednou mi řekli ty děti, že je to baví, jak vidí tu mámu úplně vytočenou. Já jsem dokonce zažil, já jsem to tady někdy říkal, jestli jste tady byli na mojí přednášce, věřím, že jsem to říkal. Byl jsem v jedně rodičů, kteří řešili vyloženě to, že jejich dcera je extrémně nepořádná.
14-letá holka, jo, extrémně nepořádná. Tak jsem si řekl, jo, to znám, že já do těch rodin chodím a do těch domů jezdím, tak už jsem viděl spousta dětských pokojíčků, ale ten jsem fakt ještě neviděl. Opravdu ta holčina byla extrémně nepořádná. Ona ještě nebyla doma, maminka mi ukázala ten pokoj a to bylo neskutečné. V podstatě ten pokoj, já nevím, 5x5, docela velká místnost, ale tam se nedalo nikam šlápnout, tam všude něco někde leželo, ale i jako ohrysky, nějaké plesnivé věci, obaly a měla tam učebnici založenou tamponem, nepoužitým teda, ale tamponem založenou učebnici, prostě jako fakt to bylo teda něco. A samozřejmě tam všude ležely ty vloštičky jako čistý, ale všude poházený po tom pokoji. Já jsem se začal strašně smát, já říkám, tyjo, tak to jsem fakt ještě neviděl, to je bomba, já se těším, ať dcera přijde ze školy. Tak jsme byli s tou holčičkou v tom pokojičku a seděli jsme v kuchyni, maminku jsme poslali na prochajdu, aby jsme tam byli spolu sami. Tak jsem mi řekl, že to fakt je bourák, že tohle to dokázá, že to je pecka, že je skvělá. A ona, a všem jste si toho tamponu? A říkám, to bylo boží, úplně mamka mohla vyskočit z kůže, že jo, tak to jsem chtěla. Takže ta holka věděla, že přijdu a o to víc naaranžovala ten extrémní nepořádek. Aby tu mamku ještě víc potrápila, aby ta mamka byla ještě víc pasti. No, takže jsme se bavili o tom, co jí trápí, a během 20 minut mi vyprávěla, že rodiče pořád hádají, že vůbec se jí nevěnují, že jediné, co jí zajímá, je škola a pořádek pokojíčku, že se cítí úplně jako sama, úplně osamoceně a že to je jediný způsob, jak tu mámu přitáhnout. To je jediný způsob, kdy ona na ní nějak reaguje. Jo, bylo to hodně smutný, ta holčička byla hodně bolavá, hodně nešťastná, ale ten nepořádek jenom deklaroval ten totální odpor vůči rodičům. Já jsem mi říkal, hele, kdybys měla samostatný byt, třeba sama pro sebe, tak myslím, že bys uklízela. Ona, no když to někde na škole přijde, ale vždycky nejvíc uklízeno. Mně to se líbí pořádek, ale tady ne. Jo. No možná i někteří z vás, třeba když jste byli menší, tak jste měli nepořádek a ve vaší domácnosti už jste si to nějak začali uklízet. Zažil to někdo z vás? Jo, třeba, jo. Já taky. Jo, mám taky uklízeno a jak když jsem byl kluk, tak to úplně nebylo. Já jsem si začal uklízet v momentě, kdy jsem začal bydlet sám, tehdy jsem začal uklízet. Do té doby, když to mamka udělala za mě, proč bych to dělal. Takže tohle to jsou ty nejzákladnější věci, které je potřeba vnímat. A je fakt potřeba začít hned, protože ten čas strašně letí. Pokud máte dítě ještě před pubertou, ještě tam nevlítlo, a to poznáte, jo? To je najednou úplně co jiného. Pokud máte dceru a nefunguje vztah, tak je to peklo. Pokud máte kluka a nefunguje vztah, tak s váma jenom přestane mluvit a dělá si, co chce. Ale aspoň nevytváří takový důsledek, on prostě jenom nic nedělá, nebo dělá to, co chce dělat on. Ale u holek, když to nefunguje, tak to bývá fakt hodně extrémní. A zažil jsem řadu příkladů, kdy to extrémní bylo teda až moc. Jenom za poslední rok jsem řešil, a to v tom covidovém teďkom rytmu, jsem řešil 12 dívenek, které se poškozovaly, řezali se, krájeli se, přišel jsem i z holčiček s poruchou příjmu potravy. A ono to je fakt jak lavina, ono stačí, když jedna ve tří dětím začne. Začne tím, že mluvit o tom těm ostatním a ty holky se k nečinají přidávat. A mnohdy to rodiče zjistí fakt až pozdě. Že první ty náznaky, to se někde škrábla, já jsem se jenom škrábla, jo, a nějak tomu nevěnujem pozornost, ale najednou to začíná víc a víc a víc. Paradoxem teda bylo, že na tyhle ty případy byly všechno u dívek, který sportovali. Protože ten plák, jo, makej, dělej, dři, jo, musíš, nesmíš, tak tenhle extrémní tlak vždycky zvyšuje šanci, že to děťátko se začne ubližovat. Zrovna včera jsem měl na konzultaci maminku se 14-letou dcerou, která hraje jeden sport, je na hranici reprezentace a jenom za poslední půl rok zhodila 16 kilo. Jo, ta holčička vážila 45 kilo a měřila 1,65 m. A teď jsem si s ní povídal, že jo, co a tak, on pak trenér pořád řve, že jo, říkali mi, že se vůstá, že musím něco zhodit, že musím makat, jo, a najednou ten extrémní tlak tohle to všechno může způsobit. A problém je, že když to dítě nedůvěřuje, tak se vám nesvěří. Začne si to svoje trápení v sobě nějak přemílat, začne hledat na internetu, teď tam budou ty super typy, že jo, jestli chci zubnout, tak nejes, jo, je to skvělý, nejlepší. Jestli chci zubnout, začni zvracet, to je zaručená jako jistota, musíš začít zvracet a je to fičák. Můžeš se najíst v klidu a pak to všechno vyzvracíš a už tam ty holky lítají. A tím, že nemáme jejich důvěru, tak nám to neřeknou. A když najednou začneme jako mít nějaké podezření a zeptáme se, tak zatluka, to nemám jedině, no není dobře, to vůbec nic se nestalo a mnohdy na to přijde fakt pozdě. Takže proto je opravdu investovat do důvěry dětí je jako extrémně důležitý a přitom to nestojí tolik. Jenom přijít domů a místo toho, abych si věnoval svým věcem, tak se věnuju tomu, co zajímá mi dítě. Takže si stáhnu tu hru, zapnu Minecraft, začnu tam spolu stavět nějaké budovy, začnu se tam chechtat a utíkat před zombíkama.
A tohle, když vydržím rok, dva, tak najednou máte krásný vztah s dítětem a můžete běhat po lese, na vodu, kam je libo. Jo, ale je fakt potřeba tohle dělat. Tak jinak, my máme právě, to tady bylo zmíněno, protože je ta super covidová doba, mě to přijde jako velký bláznoství teda, ale my děláme online projekt dovychovat.cz a máme tam dneska už 46 různých kurzů, jak komunikovat, jak pracovat s dítětem. Teď jsme právě udělali takový pěkný restart pro muže, který jsem tady zmiňoval. A to všechno dohromady máme tady na téhle adrese lomeno klub a tam je všechno k dispozici. Jo, takže když byste třeba se chtěli někam posunout, změnit trošku přístup ke komunikaci a k těmhle těm věcem, vřele doporučuji, mítněte na tyhle stránky. Je fakt, že teď, jak lidi moc nemůžou ven, nebo zase asi nebudeme moc ven, tak na tom internetu trávíme víc času. Takže jsme to udělali tak, aby to bylo jako jednodušší ovladatelné. Takže přátelé, já vím, že mě ještě 10 minut něco povídat, jo, ale kdybyste chtěli, mám tam tu knížečku, kdybyste potřebovali někdy nějakou konzultaci, tak sice je dost plno, ale opravdu ty děti jsou mnohem snažší na pochopení, než se zdá. Nejsou to žádní nepřátelé, nejsou to žádní bojovníci. Děti jsou jenom nešťastní a bohužel tím odporem nám to dávají najevo. To je všechno. Ale pokud my je vnímáme, začneme se o ně zajímat a znova obnovíme důvěru, tak zjistíte, že i 14, 15, 16, 17 letý dítě nebo 18 letý je fakt bezvadný parťák, který je vděčný za to, že s váma ten čas může trávit. Tak kdybyste měli otázky, tak my tady máme mikrofon jeden, plovoucí, a klidně můžeme zodpovědět pár dotazů, kdybyste měli něco konkrétního. Je tady někdo? Chcete nějaký konkrétní, jo, tam, kde je zvednutá hladná ručka? Jak to udělat, když takhle funguje jenom jeden z rodičů? Jako, jestli můžu jako máma něco nahradit to, co by měl dělat i táta? No, to je samozřejmě těžší, že jo, protože tam ty vzory jsou, ale i tak, když aspoň jeden ten dospělej to dělá jinak, tak to děťátko tam má ten ostrůvek. Takže aspoň s tou maminkou bude pěkný vztah, bohužel ten táta potom bude, ten vztah táta to dítě potom bude prostě způsobovat problémy v rodině. No, nebo najít nějakého tatínka, který třeba by se víc zajímal o to dítě. Já někdy říkám, protože ke mně chodí, že jo, lidi, kteří mají podobné problémy, a někdy říkám, víte, udržovat vztah kvůli dětem nefunkční je jako velký nesmysl, protože to dítě potřebuje vidět funkční vztah. Ono potřebuje vidět funkční partnery. Jak to má vypadat v tom funkčním vztahu? Ale pokud dítě vyrůstá celý život v nefunkčním vztahu, tak má tenhle ten vzor a vlastně to jinak ani neumí. A my se rozvedeme, až už ho nemáme co učit. Jo? Jo. Takže někdy třeba, někdy stačí jenom ťuknout a i ty tatínkové se chytnou. My teď máme fakt super zkušenost s tatínkama, kteří absolvovali tenhle ten program, co tady děláme. To jarní kolo absolvovalo 180 chlapů a nám psali manželky těch chlapů. To je skvělý, je to bezvadný, fakt jste super. Ten můj manžel začal fungovat. A jenom dáváme ten impuls, že prostě chlap není od toho jenom přijít domů, lehnout si k televizi, ale chlap je od toho, aby se zajímal o svou ženu, aby se zajímal o své děti, aby on by plánoval nějaké programy a tak dále. Ne, že ke mně chodí klientky a říkáme, tyjo, tak za začátku ještě něco vymyslel, na začátku s teďkom. Já organizuju školu dětí, koníčky, kroužky, dovolený, dokonce i řídit musím, že chce chlastat, já ho vůbec ničemu nepotřebuju. Jo, takže my ukazujeme, že ten chlap tam má velkou roli a strašně důležitou roli ve výchově a je potřeba, aby si tu roli ujal. A když se chlap ujme svý role, tak si žena může odfrknout. A najednou pozoruje to hemžení, táta to zařídí, táta to zorganizuje, táta vezme ty děti někam do přírody, maminka má čas i na kamarádky a na kafe a na pedikuru, protože má skvělýho chlapa, který to vnímá jako celek. Tak o tom tyhle ty kurzy my děláme. Takže zkuste takhle manžela trošku nastartovat. Dobrý, další otázka tady. Chtěl bych jenom zdůraznit, možná už to zaznělo loni, že ty děti jsou nesmírně vnímavé a vnímají úplně všechno. Jo. Já už mám děti odrostlé, takže mě už se svěřují vnoučata a cokolikrát říkají, to je prostě úplně neskutečné, co všechno vidí u maminky, u tatínka a svěří se. A jenom bych to ještě doplnil o takový svůj příběh. Jenom jestli můžu otázku, jo? Otázku. Jo, tak to byla otázka. Jo. Super. Jo, takže obecně děti jsou extrémně vnímaví a to, že si hrajou v pokojíčku a my se dohodujeme v kuchyni a myslíme si, že to nevnímají, je velký omyl, je to velká iluze. Děti vnímají fakt neuvěřitelně. Děti vnímají jakoukoliv změnu nálady, jakýkoliv rozladění maminky nebo tatínka, jakýkoliv dusno.
my si řekneme, nebudeme se před dětma hádat, aby nebylo dusno. Děti to extrémně silně vnímají a bude se to vždycky podepisovat na ty důvěře v ty dospělí. Tak tady byly zvednuty ruce ještě, ano, tady, tady. Jak to dělali, když jsem nevlastní máma puberťáka? To je mnohdy lepší. Je to mnohdy lepší, protože nevlastní maminka, nevím od kolika let teda, jak, od 9. Je to mnohdy lepší, protože ta maminka tím, jak je, že jo, ve stresu a tak dál, tak by si mohla hodně zadělat na té nedůvěře. Ale vy tím, že nejste tak dlouho, tak ta nedůvěra nemusí být tak velká. Je důležité, abyste se ho nesnažila nějak vychovávat, ale zajímat se, zajímat a díky toho si, si ho můžete hodně získat na svou stranu. No. Není to o tom vždycky víc stříct, o tom to vůbec není, je to o tom zajímat se. Zájem je lék na téměř většinu duševní nemoci. Když se zajímám o toho člověka, on cítí ten zájem, tu spolúčast, získám jeho důvěru a když někdo někomu důvěřuje, tak se nechá někam nasměrovat. V podstatě důvěra je jediný koncept, který umožní vychovávat dítě i po pubertě. Pokud vám dítě důvěřuje a vy mu řeknete, myslím si, že tahle ta cesta je lepší, dítě, tak jo, dobře, důvěřuju ti, tak tou cestou se vydám. Ale pokud dítě nedůvěřuje a já mu řeknu, myslím, že bys měl dělat tohle, tak to dítě má v sobě program, no tomu nedůvěřuju, kecá nesmysly, budu dělat pravý opak. No, takhle to funguje v té hlavě. Tak ještě tady byla zvednutá ruka. Já se chci jenom zeptat, protože ty děti, mám dceru i syna, oni na tom počítači, mobilu tráví poměrně hodně času. Je to jako, řekla bych, extrém. A když já se teda zapojím do toho, že to budu nějak aplikovat s nima, já se bojím, že jim jako vytvářím závislost a že musím tu hranici stejně nějak jako stanovit. Tak. To zapojit se neznamená, že budem další 10 let sedět u počítače. Znamená to, já musím vytvořit tu důvěru tím zájmem o to, co dělají oni. A pak automaticky, když ten vztah funguje a fakt si brebendíte u oběda o tom, že má nějakou postavičku, tak najednou, hele, a co kdybychom šli na výlet, a co kdybychom šli na brusle. A najednou vlastně tím zájmem o to jejich, jak automaticky převádíte na to, co baví vás. Ale oni to budou chtít s váma dělat, protože jsou s váma rádi a protože vědí, že vy neodsuzujete ten jejich svět. Takže není to, já teda jeden příklad, který jste mě připomněla, byl u mě takhle pár manželské, že nefunguje vůbec syn, nebo 12-letý kluk, počítače, nic ho nezajímalo. Tak jsem jim říkal, tak si s ním začněte hrát ty hry a až to bude deal, tak potom ho vemte zpátky do přírody, na sporty a tak dál. A asi dvakrát, třikrát mě ti manželé byli, pak se dlouho neozývali a pak mi asi na 3/4 roku volala ta maminka a říkala mi, pane studničko, to jste nám moc nepomohl. A já říkám, jak to, co se stalo? No, manžel si s ním teď hraje furt u počítače, ale on prostě na ten sport není, takže oni prostě přijdou domů a zalezou si a hrajou a hrajou a hrajou a už nemám ani jednoho. Jo. A já říkám, no a jaká je jejich vztah? No ten je dobrý, to je pravda, že ten je dobrý. Takže tady je to ten táta, to selhání toho táty, že sice navázal vztah se synem, což je skvělý, ale teďko by ta jeho role, aby díky tomu vztahu toho syna dostal zpátky do přírody a ke sportu a prostě k zájmovým věcem. A to ten táta nedělal, protože ho to samotného nebavilo. A pak jsem zjistil, že to byl prostě nadšenec, který celý život hrál na počítači, takže měl konečně mandát, můžu, už mám oficiálně psychologa potvrzený, že můžu smažit na počítači. Takže tam byl problém trošku někde jinde, v tom tatínkovi. Ale jak to vždycky funguje, takže to je odpověď. Tak ještě čas na jednu otázku, vzadu teda. Jo, tak tady ještě tam máme vzadu jednu ruku nahoru. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, pokud je tam už jakoby narušená ta důvěra kvůli příkazem, zákazem, a vy jste se zmínil, že že je možné to napravit, tak pak, když se zase něco uděje, zase tam křik nebo něco, že se to vrátí na zpátek a už teda je jako konec. A jestli je možné takému to človíčku pak vysvětlit, já už taky nechci křičet, ale nikdy se to stane. Jestli to pochopí to dítě, když to jako vysvětlí. A nemusíte se vůbec bát. Důležité je vydržet co nejdýl v té první vlně, kdy fakt chci dělat změnu, aby dítě začalo důvěřovat tomu, co se tady děje, že fakt jsem něco pochopil, že jsem si uvědomil nějaké svoje chyby, že to chci změnit. Bude to nějakou dobu trvat, jo? Pokud tam bylo narušená důvěra, ono to fakt trvá u puberťáku, fakt to může být rok, 3/4 roku, rok a půl, záleží na tom, kolik jsme po nich křičeli a neměli na ně čas. A potom, když náhodou sem tam bouchnete, ale zase to hezky komunikujete, vysvětlíte, tak se nebojte, jo? Ale je potřeba vydržet co nejdýl. Ne 3 dny být v pohodě jak brázko, jo? Zase v pohodě a zase ho prázk, jo? Tak to není úplně ono. A ještě teda vzadu byla jedna zvednutá ruka, už musíme teda končit, jo, tam vzadu, vzadu, tam. Tak poslední otázka. Když děti mají vztah s matkou jako důvěry, dokonce říkají, že je jejich vzorem a tak dále, a přesto ve společných prostorech nechávají obrovský čurbes a nedá se to nějak domluvit, co s tím?
je to o dialogu, povídání, třeba fakt si k tomu sednout a miláčkovému, kdyby tak pomohlo, kdyby. Když člověk nedává povely, ale opravdu komunikuje, potřebovala bych, byla bych ráda, moc by mi pomohlo, moc byste mi pomohli, kdyby. Tuhletu formu s dětma komunikovat. Hele, já mám 14-letýho kluka a já vlastně terapie dělám v tom společném prostoru, takže když mi tam udělá bordel, tak ti klienti chodí skrz ten bordel, že jo, což je nemyslitelný. A teď máte 14-letýho kluka, který tam si něco nechá, tam něco položí, že jo, tam kopačák, že jo, tam tenisky. A i přesto, že bych mu dal jeden jediný zákaz, příkaz, povel, tak mi s tím pomáhá úplně v pohodě. Jo, ale je to o ty fakt, o ty je to o tom komunikovat ty věci, ale být v tom milé, laskavý, aby to dítě vnímalo, že ten jeho parťák potřebuje pomoc. A já mu říkám, Milánku, já se nikdy nesnížím k tomu, že potom budu ječet a řvát za to, že mi necháš nepořádek, ale mi fakt to pomůže, že mi s tím, a prostě když vás má to dítě rádo, tak to udělá. Tak to chce jenom čas. Jo, jenom čas. Dobrý, přátelé, mějte se moc hezky, mám tady, myslím, že kolem 40 těch knížek, kdo byste chtěli, tak tady jsou. No, mějte se hezky. Milane, díky moc za vaši přednášku. Já ještě než úplně odejdete, využiju toho, že mám ten mikrofon v ruce a vím, že otázky být nemůžou, jo. Ale vy jste říkal o tom, že děti vycítí, když se rodiče hádají, i když se vlastně jako nehádají, nebo se jako nechtějí hádat. Jedna modelová situace moje doma, naše to byla italská domácnost, ti tam jeli, že jo, to bylo vyloženě jako generál a tam to bylo jako ostrý, ale super. Měli jsme hranice, ale vychovali nás. A pak druhý případ, kdy ty rodiče vlastně naopak vůbec jako se nehádali. A nebo oni se asi hádali, ale jakože bez těch dětí, že pak bylo, že oni jako byli furt jako milí, hezcí, krásní, ale neprojevovali tam ty svoje upřímné emoce. Co je jako lepší? Být prostě fakt zař, potom, když už jako není to ideální ani v jednom případě, ale zařvát, aby ten generál, nebo prostě jako to tutlat a ty emoce pak trošku jako utlumit. Opravdovost je daleko důležitější, než něco v sobě tutlat. Jo, opravdovost je klíčová, ale vždycky by se večer mělo jít spát v pohodě. Aby ty děti neusínaly v tom, že rodiče jsou nějak to, jo. Takže když se fakt rafnete a pohádáte a uklidníte se, tak večer, hele, miláčko, dneska jsme to s taťkou nezvládli, prostě jsme to neuměli vyřešit, ale že to všechno v cajku, máme vás rádi, máme se rádi. Ty dítě by vždycky mělo usínat v klidu. Krásně, díky.